Spíš se myslel 58% hráčů za 8. Na Caesar Comin. Fifo, ty máš zimní skiny i do lesního prostředí. Shut the fuck up. Já mám skiny, aby moje tanky nebyly vidět před dvěma tankama. To je nejlepší svek, který hlavně u toho u Wehrmachtu, ale nebo u těch základních frakcí dát si zimní kamufláže na léto a letní na zimu, že? Myslíš ty čistě bílý? Ty vzatý arícem, vole. Bobby, ty jsi říkal komando nebo budeš mobile assault? Mobile assault. Jo. Protože... No jo, Atres, nejvíc pay to win věc, teďka co slýchám. Protože dat face commander, navíc se ho tam matrace a... matrace a ty infiltration commandos jsou OK, jsou decent. Decent, přeloženo, they kill shit on sight. Jako oproti těm regulárním commandos nemůžu dávat na zem demo charge, ale to by už bylo fakt moc OP. Naházíme si sovětskou hudbu do playlistu. Patriotism intensifies, comrade. Hellmarch, jo? Pak dostane Great Patriotic War Modifier, že jo? A ty máš, koukám, o 10% ty máš všechny bulletiny směřovaný na tanky. Ano. It's gonna be needed. Budu používat svoje mocné armored car. To bude Blitzkrieg teprv. Britskrieg. Britskrieg, ano. Very good. Měl jsem si dát možná ten bullety na toliko chramovat na větší vzdálenost. Decisions. Kalinku ne. Decisions. Kalinku nechci. Oxfordský slovník. Co, vybíráš správné urážky pro nepřítele? Ne, zabijím tady mouchy. No tak, nejenom mouchy, tím by zabil člověka, ty vole. Ale to je nějaká kompaktnější verze. A co rodina? Jde to i motem. Ty vole, ale tak 61% na to stejně nejde worthy opponent. Filthy casual jsou všichni. Nejlepší jsou některé ty popisky tady u těch bulletinů, fakt jo. Změníme si faceplate, abyste měli co stahovat. Nám už se stáhnu dávno, myslím. You're not helping you, filthy heretic. Co, mají tam vidět nebo ne? Jo. No je. Very good. You're not helping the cause. Ne, tohle nebude vidět, takže. A můžu tam dát to... Škoda tam nejde tohle ten dekal, tyjo. Pravda. Jo, to je tohle ta píčovina. Ježišmarja, já všechno tady mám taky stažený od vás, no doprčit. Ale já tady mám úplně ultimátní dekal, jenomže mi se tam ikon už neukáže. Co to je zač? No ten Trump 2016. Ten mám ty vole s tím. A incoming! We have counts to deal with. Doktor Paul Joseph Goebbels. What? Nepočínám Goebbels. Máme jako Paul Joseph Watson, nebo jak? Já nevím, to jo, jako, taky mě to napadlo. Takže Alles Germanic, dvakrát Wehrmacht, jednou Oberkommando. Tak nic jiného jít nemůže, jako než Němci. Itali jsem ještě nepřidali. Škoda, škoda, já ty karoveloče s těma dvěma kulometama chci. Karovarovato. A sem hovemte, že? Si, senore. Já prostě chci sem hovemte. Sem hovemte. Já moje skiny prej nebudou vidět. Fuck you! Ne, budeme, hold, pojedu jenom Kaťušu, nic jinýho celou dobu. Nepomáháš. A vache, proti nám ork. Zuk. Pomáhám, vy to neslyšíte, že?
Jo, tuhle Kaťušu. Oh, fuck. Angerminde. To mě těší, okay, že oba z nich mají to, mají tygry doktríny. Takže si hrajou na tančíkaře, jo? Věř mi, k těm tygrům se ani nedostanou. Tiger Race. Piat spam! Ale jsou celkem zrovna jako shit piaty, co se týče jako testaní. Když se ten tank nehejbe. tak jako jo, ale pokud to jede i mírnou rychlostí dopředu, tak... Tak proto je budu ramovat, ne? Allah. Za rodinu. Opali suky. Výborně, dobrý vědět, že tady není vůbec žádný použitý krytí. Dobrý, nejsou to moc vysoký levely, Bobby. Hele, zrovna jako my by se měli vědět, že to, jaký mají level, vůbec nehraje roli. Myslím, že jsme dosekali ty dvě, tři hvězdy, protože to byly absolutní lůzři největšího kalibru. Jo. A proto jsem zpomoval téčko takovým způsobem, že jsem jí 20. minutě měl 9. To taky. Všechno je pravda. Pravda vítězí, zvlášť ta sovětská. Pravda vždycky vítězí. Neumožňuje prostup jiných pravd. A to ani nevíš, co jsme hráli s FIFA za Anime Cancer tady v tomhle. To bylo super. Ne. Hned tak si trval znovu. Ne. Pravda zvítězila. Jo, no. A pak byla načas poražena tady. Jo, pravda vítězí, i když načas poražena bývá. Point captured, lads. Tak, první mešajn. Universal carrier. It's going up! Rather splendid. Rather splendid Cromwell tank. By se hodil hned takhle do začátku. Mm-hmm. Just driving right Bovington, eh? Smradi jsou na mý frontě. Je tam Kublowagen pravděpodobně. Jež MG42, super. Já si počkám na ty sechlčárže. Ty baráky jsou tam za zemí. Jo, ty zase jdeš. Dva hráči najednou tady mám. Takže já jdu pomoct Torvaldovi, jasně. Já jsem si říkal jako, že jsem tady ještě na nikoho nenarazil. Tak v tom případě jdu Bofors a pěkně se to zakempím. Zakempy to hodně, kámo, nejvíc úplně to zakempy. Hele, otaž ten kulomet sem, já sejmu ty lov z granátníky. Rotáci! Royal Engineers na cestě. Krejte se, pitomci, jinak jste useless. Ah, da, komrad, welcome to the front. Privet. Tyve, kulometák tam zbyl sám, ale dobrý, zvládnul to, dobrý, beru ho domů. Hele, tady to berou. To se namrknout s břenem. There's gonna be blood, comrades. Armored car research up. Chlapi, armored car research up jede, jo? Jasně. Jakože ten, co má kanon z Cromwella. Jasně. Jezus, no, tak hodně netváří. Panzerfaustní to, vole. Dobrá práce. I double dare you, motherfucker. He actually did it, the absolute madman. Tak zabrej planta, ti tady ten Bren nechám na chvilku. Okej. Okay. FIFO, šoupneme se na jihu o jeden dopředu. Co mohle? Skurvený kulom. Budu mít meduk družstvo, tak tě budu moc healovat potom. Pro. Tak, měl z bomby na cestě. Na nic jiného prachy nemám. Vlez do toho baráku, prosím. Já do něj vlezu jako první. Fuck you. Já ho chtěl strhnout. Dobrej. Ej, ten těma SVTčkama. Buď jednou nohou v tom capture pointu, Danke. Počkej, já tam vlezu ještě. SVTčka jsou lepší než STG 44. FIFO, vem tu M3, potřebuji pomoct Brennem, je tam grenadierši. Já to musím opravit. Tak si to faustní znova, mě to je celkem prdele.
Tohle nebyl Faust. Je, hele, on zgrátil si v baráku, byla by škoda, kdyby se mu něco stalo. Do it! Začal get down, lads! A pan Goebbels už spolknul kapsly. Už jo. Už. S tím to takhle docela zamával, ty vole. What a shame. Jaký ajíčko to mezi místo hráče dává? Mám pocit, že je to super cheatující. Jakože experta? Jo. That's not very nice. No i když možná asi ne, on je většinou blbý to ajíčko. Nechává si hrozně vajpovat, hrozně si nechává vajpovat skvády, takže bez problému. Někde jsem tady čuchal kulomet. Jo, je přímo vedle toho Brennu. Mortar. Jo, já to obejdu a vyhodím ten barák do povětří s tím kulometem, neboj. Co pak já ten mortar tady spíš jako budu, ty vole, mě to Bren nevydrží, nevydržím nátlak, stahuju se. Panzeršnek. Ty vole, jeď ty pitomče! To ty, to teda házej daleko. Kamo, v tom kulometu se vůbec nezastalo. Vůbec nic, mu napůl HPček. To to skoro nedotklo taky, ty. To jsem neviděl, ty jo. My se obvážeme. Hlavní pohyb nepřítele tady. Když on sem posílal druhý mortar. Aj, tohle... you fools. Druhý se charge, ten kilometr je prostě dolů, vole. OK, jich skolaboval. Dobrý FIFA, to za mě. Jo, MG34, jasně. Ale na jihu to bude špatný FIFA, jo? Jo, počítám s tím. Kde jsou všichni moji štrafníky, proč jsou tak strašně roztroušený, ty jo? Se tam jdu s nima pokecat, hele, plamenometnej Bren beru teda na jižák, jo, centr bude tvůj. Konečně vás. No s tím jihem se pokusím něco udělat. A capture point is being overrun, you say, comrade? No, you like the smell of napalm? I say. I love the smell of napalm in the morning. I love the smell of burning Nazis. And not just in the morning, eh? 24/7, lads. 24/7. A já si ten kulomet si vezmu, děkuji pěkně. Jo, takže na prostředku je spam weapon týmu. Do I look like I bloody care? The power of the Soviet Union's mighty factories is now at your command, comrade commander. Tak, kulomet vypnut, krásně upečeno. No nedáváš sem minul. Pan Zešnek. Warping bloody shot, co mě trefilo za půl HPček, aniž by to mě vystřelilo. Eine kleine desynchronizacion. Jo, Penal Battalioni dostali to the last man schopnost. Máte někdo nějaký armored car, tady mám ten Half-Track s plamenometama. Máš tam Wolf-Force? Ne, počkám, on ho rozseká ten Wolf-Force. Držíte chlapi, ještě chvilku vydržte. Taky jsi viděl toho týpka z toho, z té 51, jak jsi tam šíleně bugnul v tom. Jak tam spezmoval, jak máš 6 mrtvic najednou. Pojď, brde, ne? Armored car je na cestě, ale zatím neřeším, jo? Stavím ty už nemusíš, ono to Bullforce to rozsekal, jak si. Good! Ambush, pičo. Dobrý, Břen se má dobře. Tenhle spáchá sebevraždu, už mi vůbec nevadí. Konečně. Dobrý, 75-kový armored car je tady. Ježiš, ty Penal Battalioni. Dá, komrad. No tak, západně spojenci, pošlete nám palivo. Jestli mi to letadlo se střelí, budu se moc zlobit. Nesestřelej. U báze nemají flaky, ale... Něco na nás letí, chlapi. A je to jejich. A to je... To je, jeden má to Luftwaffe, tu zásobovací doktrínu. Ten taky nepomůže. Každopádně, FIFA, začni řešit ten centr, nebo nás tady ještě vykousnou. Neboj, teď by to mělo být v pohodě, podle toho, kolik mi západní spojenci poslali paliva. Not enough. That's never enough, hej.
strašně moc málo manpoweru, to je strašně. Já mám za Brity vždycky strašlivě moc naopak. Nikdy nevím, co s tím mám dělat. No a když vyšli, tak si neměl nic. Na to jsem si stěžoval tenkrát, že manpower byl non-existentní. Hey, Bobby, oni tomu ubírají, kámo. Já vidím, no. Už to máš zase ten half track, ne? Tentokrát to je normální, ještě nemá plamenomety. Foxturm? Asi tě chtějí odříznout, Bobby, hele. Tady se teď mihnul skvát, anebo to je kulomet v tom baráku, to spíš. Že vy hodíte hurá a hodíte jo, ten součát. Jo, tohle je toto AIčko, tenhle ten. To AIčko, to co tady dělá ty flanky. Obi! No, to je ten ten. Taktika. Masivní blitzkrieg tady dole. Všechny jeho jednotky evidentně. A je to tady. Jdeme na to. Panzer Shrek. Jo, on tady je bunkr už, takže budu muset ještě tu minutu počkat. A běžte do toho plamenu, jo, ty produkty incestu. Myslím, že jsem jedu, A to MGčko je skoro mrtvý, tyjo, to by bylo škoda ho ztratit. Tak nám je ujel, to je parchan. Zvládne, Jimmy, move it! Já teď doufám, že tenhle ten člen Penal Batalionu je bývalý basketbalista, aby tam dohodil, ty vole. Házej, ty idiote! To nestih. Zase jsem odrazil ten jeho pokus o útok. To... Já si to nevším, do prdele, ty vole. A jdem na to. Stále ještě nejsou prachy na motherfucking Tank Factory. T-34, ready to comrade. Do comrade things na centru, protože tam... Jo, už ustříhaj. Týpo je to na tobě. Little commie fucker, do it. Ježi 222, nechci to s tím jít do prdele. Alespoň mám piaty, takže hej. Jets are cool, aj. OK, já to zkusím. To je velcí command point, to je to. Víte, že se tam zakopali jako největší krysy? A můj machine gunner nepřežil v stáhnutí. Hele, je to letadlo se střelil, nebo kam shodil to palivo do hajzlu? Další pokus o ty vole postřelování, jste zoufalí pitomci, ha! Hele, Tomáši, nebral si bedny, co spadly na base? Ne, vůbec ničemu jsem se takovýmu nevěnoval. Takže to letadlo spadlo někde do prdele. Jsem fakt rád. Tak to pojďte opravit, inženýři. Ježiš, Štuk, nechcete už jít do prdele? Štuk? Už? Já se tady od nich půjčím pák a sejmu ho, navíc tady mám piaty už. Takže pokud se zastaví... Já zapnu autorepairu T-34-ky. Nepotřebuji zastavit, stačí když na ní načaržuješ Red Army style. Red Army říkáš? Tak buďte zmrdí nacistický. A goodbye! Oni hrajou klastrově. Vždycky berou klastr armády a pak se diví, že plamenově tímto všechno zabije. Teď. Tak je v tom nechá... Tak je v tom necháme, ne? Já si nestěžuju. Já jsem i rád. Vteřinu potom, co mi zničí minomet. Kundena zasrana. Bunker dole, postupujeme. Prvá, já nestíhám už teďka, Panzer 4. Koukám. Samozřejmě Britové a tanky ještě jako tu early for that, víš co? To vůbec nejde dohromady, že jo, Britové tanky.
Já bych mohl koupit Cromwell, ale fakt nemám na ní manpower. Je nejlepší. Tak piat time. Zase jde. Sniper za chvíli mrtvej. Já tady musím rozmátit ten pak, než začne dělat neplechu. Dobrý. OK, s pěchotou máme problém. T-34, welcome, komrej. Forward retreat post je tady hotovej. Skvěle. Luftwaffe na nás letěj, pacha. Panzerschrecki. Couvej. Take this. Díky. Kurva, nepomohlo to. Don't worry, we can replace it. Because we're comrades and shit. Already have a new one. Už mě tady spamujou armor shitem a tak, ale to asi nedávám tohle, co tady na ten prud. Penálové, jde tam dva hráči na jednou, to je totally fucked. Ty vole, jak má to ajíčko takový štěstí s těma rifle granátama, to není možný. Skvěle. Victory point ztracen, totálně zaspamovaný nacismem, jsem tady dvouma hráčima najednou. I see. Bohužel, ale to někdo tady to MGčko nebo ten brand, co mi tady upadl. FIFO třeba těma konskriptama, až to kepneš. Jo, okej, okay, já to mu hned a pak to kepnu, vole. Tohle není důležitý bod. Vole, co se týče paliva, tak jsem úplně v piči, takže žádný tanky ode mě nečekejte. Já už kupuju Firefly. My vengeance shall be eternal. Dobrý, ale haha, my jsme tradili bod, dobrá arbeit. Vajpni toho granátníka. No dobrý. Ježiš, tady jsou my boys have arrived, dobrý. Dead boys. Like, what the fuck? Oh shit, what up, viď? Ty piaty tam přeletěli přes půlku náměstí. O, tady si někdo nehlídal svoje vojáky, křup. No jasně, Mills bomba. Družstvu zabije jednoho. Jejich štilhan granát všechny. Firefly is ready to give someone a bloody. Dobrý, FIFO, musíš pušnout vpřed, relievnem to. Okej, okay. Já se docela spíš bojím tohodle. To se nebo, je to jenom panzer. No a tohle je jenom T-čko. Já už tady mám toho Firefly, neboj. Oni se pokusí panzer šreknout, ale Britové v coveru mají velkou přesnost Winfieldu, takže go fuck. Ano, což je fakt super. No, toho dotáhneš. Za chvilku mi přiběhnou piaty. Ty vole, další sk... A dost. Not leave me, comrade general. A dost. A to byl satchel charge. On si je nehlídá, ten debil. And that's why you micro your units. Je tam ještě něco dalšího. Kromě toho panzer 4. Já beru 8 pilotů, takže ní. To zní fair. A Churchill, no kdyby. Cromwell je na cestě. The first Cromwell Kong. Strong. Very strong. Heil Nazis! There are many Tommies here. You like? Those are Ober Nazis. Raketenwerfer. Trefil nás. That wasn't very sportsman-like. Piat spam incoming! Piat spam engaged! FIFO, nechceš taky pomoct se střelbou? Tak, zaspamuj ho rudou ocelí. Tak posílám sem pinženýry, bude tady forward assembly a jeden field gun, když jo, on si sem hází munici, ta svině. Tak tomu jdem ukrást. Kromela. Spam. Taká štuka. Já tu munici vemu, ale. Ukrát jsem mu 30 munice. Dobrý, Wehrmacht už vidím. Zakopejte se, Tommy boys. A capture point is being overrun.
Nebo uděláš charge těma T-34 za podpory kulometu? Až budou opravení, tak jdu. Kej. Dobrý, oni jsou blbci, oni přijdou pro nás, tak pojďte. You have no chance here, commie. I mean, Nazis. No, tamhle to T-čko schytalo fakt ošklivě. Double Panzer Shrek, co? Jo. From a lap. Fuck your house. Hodil jsi jim tam sečo? Je tam. To je srandu, ne? Okej. Udělám sneaky kukuč tady má. Okej. Okay. No, conscripts. They're back. Hej, počkej, neutíkej mi s těma pěšákama, jsem tě healoval. Jedno. Co? Já vím, co expendable comrade, dá. Tam jsem vám poslal len matraci, jo, tak pak to s ní nikam. Tak si usteleme, ne? Ježiši, když jste druhej. Hello, flank. No jasné, ty vole. Hele, neskoušej to. Dobrý. Ne, špatný, víc než špatný. Fallback, mister. Teď ty z FIFA, je to tvoje. No, to děkuju. To je dobrý, jsou najebaný oba. To sice jo, ale vůbec nic jim nedělám. To jednoho dám. I think. Rozbil jsem mi main gun, fucking it. Fuck this shit. Šestí libe, hey jo, toho nic. Mám, hej, toho máme. Můj Cromwell to odsral. My lord! Forward position complete, comrade. Jež ona to padá štuka ten. Štuka shit. Něco nás bombarduje heavy artillery. Spadlo na to ve štuka, kámo. Já musím stáhnout všechno, je to tvoje na chvilku, FIFA, tohle bylo... To bylo dive bomb. To bylo sprostý jako prs. Supposedly, I say you should use this. Jo, super, na ten point něco padá. Ten six pounder ještě funkční? Já vím, ale něco tam padá na ten point. Assault Artina, to vypadá. To ten six pounder už je v prdeli. Zbraň z babělců. But the T-44 will prevail. Enemy team has called a vote to surrender. The enemy has taken a proper thrashing. He's down to only 50 points. Jo, referendum o tom, jo. Super. O vystoupení ze hry. Perfektně. To je to jediné, co jsem po nich chtěl. Game exit. T-44 is repaired now. Yeah, vote failed. Masivní kouř. Can't see shit. Můj Firefly. Oh. Co ti ho rozkráplo? Panzer Shrek bylo. Shrek Panzer, moho. Rudá vlna už. Ty vole, můj brand to přežil. Brave little bastard. Oj, blin. Dělej, squashem. Nevím, jestli to ty 234 dělají, vypadá to šmexy. OK, moje pěchota je up. 185 paliva na komet, vrtám na to další Cromwell. 185 paliva! Problém s pěchotou? Vyřešeno. Vickerskej na místě. Je tam sniper někde. Kde? Kde? Nevím, teď jsem ho viděl. Jo, tady je. A tam na ten prostřední bod střílím to madrací. Na rodinu. Takhle otočíme, dobrý den, Nazis. Prrrr. Tu matraci bys mohl přestat používat teďka, to je danger close jako hovado. Už skončili. Rather splendid Cromwell dorazil. Dějně.
Je, hele, oni tady nechali všechno svoji munici, to jsou hodní pánové. A co by chtěli? Teď dostaneme úplně stejně, jako kdybychom hráli ty 4v4 a totálně drtili, protože supply point systém. Yeah. A si aspoň můžu užít ten můj nálet na jejich základnu. Glorious, kamarád, glorious. Indeed, quite right. Dobře, tohle bylo moc jednostranný. Trošičku. Jako, pak, ne, jako úplně ne, no, ale jako tam, tam mi to hlavně tahla ta, ta, to AIčko, protože tam, tam furt disruptovali linie. To bylo za mapu vůbec? Angerminde. Anger co? Angerminde. Blah. Vlakový nádraží Berlín. Jo, Angerminde, už to vidím. Berlín, hlavák, no. No, ne, já jsem Masaryčka. Já jsem hlavní nádraží nepoznal, bylo tam malou cikáru, ty vole. Ano, mluvím o Kolíně.